Díky Voltu za podporu investičního podcastu, objednejte si něco dobrýho k jídlu a taky děkuji všem svým patronům za to, že podporujou. Užijte si tenhle díl. Mě je hrozně těší, že jsi přišel, to jo. A fandím ti, že no. <laughs> jsi vydal skvělou knížku a tak dále. Každopádně, víš, co mě napadlo, když přines tohleto prase? Myslíš si, že je dobrý učit děti spořit do prase? To já to nevím. A uh, není to úplně. Tak ono to jako nosí, že jo? Protože prostě prasátko, všichni mají kasičku na peníze. Já ani nevím, jestli to jako je český nápad, nebo jestli to nějaký nápad prostě z, z Ameriky, piggy bank, že jo? No jasně. Měl si prasátko, když jsi byl malý? Ale měl jsem a moje oblíbená zábav, zábava byla, že jsem si to jednou za měsíc vysypal ty mince a pár bankovek a přepočítával jsem. Pozor bankovek tyhle dítě. <laughs> tak já jsem od malička dělal brigády, jsem roznášel letáky a pracoval jsem různě, nevím pro truhláře. Pro o truhláře, děla to si děla... vůbec nedokážu představit, tak tady ten kluk dělá něco rukama. Cože, já si se jsem dělal v čelí úly, dělal jsem u soustruhu. U pr pracoval... ale prsty, prsty, kouka máš všechny. studnařství, pracoval jsem na noční v ve výrobě jako pryže, kde se vyrábí takový ty kladiva, takový ty gumový kladiva, třeba když pokládáš kachličky nebo něco. Jo? Já mám podobné zkušenosti. Já jsem dělal na pile a s, společně s nějakýma trestancema, protože Aha. to byla prostě nejhůř placená práce v našem žateckém regionu. A to bylo něco, tam prostě jsme dávali dohromady palety. Libová práce. Tam jsi doslova jako počítal na korunu, kolik každou chulku máš a jako vydržel jsem to asi tři týdny. A ještě skvělá práce na chmelnici. Když Aha. vidíš ten konec, nebo nevidíš konec spole, a za každý zavedený drátek dostáváš prostě pár halířů. Libovka. Myslíš si, že je dobrý, aby děti se učily spořit do prasátka, když je to rozbitý prasátko? Já si myslím, že jo. Tak nějakým způsobem motivovat musíš a to prasátko je prostě zvíře. A je to to zdrobnělina, takže prasátko malý. A ty děti se s tím možná dokážou trošičku líp identifikovat, než aby si dávali peníze na nějaký spořící účet, který se jmenuje prasátko. No, my jsme tady řešili s Kovem minulo, že jsme měli konto Beruška. Ah. <laughs> to, to bylo, myslím, u komerčky nebo kde to bylo. No, Kdy mě zajímala, jaká je úspěšnost prasátek versus Berušky. <laughs> jo, no. Ne, a teďka ještě další otázka a úvaha. Myslíš si, nebo nemyslíš si, že v našem věku není náhodou úplný fail, že ještě nemáme děti? že se to posouvá, že prostě ty děti máme později, že právě to je taková to ultimátní investice, která by tě měla zajistit na důchod. Moje babička by ti řekla, že jo, <laughs> uh, ale strašně těžko říct, tak ono se to všechno posouvá. A já jsem vždycky říkal, že pokud člověk uh, vyjde střední, jde studovat, tak pak má takový jako pět let, než uh, si většinou začne já zakládat ty rodiny. A u vysokoškoláků se tohle prostě chtě nechtě o těch pět, šest let posune, protože když vyjdeš ze školy, tak aspoň si myslím, že většina lidí a třeba i z těch společenských kruhů, co on kolem sebe rozhodně nechce mít hned v prvním uh, roce po tom, co konečně teda může vydělávat nějaký prachy, tak nechtějí jít a hned mít děti. Takže těch pět let takový buffer pro většinu lidí mi to připadá a to znamená, že už máme na čase, co? A <laughs> ty určitě. <laughs> no, je, je, je to pravda, a hlavně když se zamyslíš nad tím, co třeba Evropu nebo obecně ten západní svět čeká za problémy, že se ne, nebude rodit tolik dětí, nebo respektive nerodí se, že jo, což se řeší tady i v knížce Faktum mluva, kterou tady mám hmm. připravenou, o kterých budeme mluvit, tak mi to přijde jako důležitá investice, ty děti. Jako udělat si děti, aby se o to postarali. To ne, ale obecně do budoucna, jestli chceš, aby to tady dobře fungovalo, tak prostě musíme mít děti. Tak ono se pořád ještě lidi rodí, akorát se rodí v jiných regionech. To je pravda, no. <laughs> tak jo, takže já teda prasátko odložím a myslíš si, že to je ta dobrý do něj spořit. A otázka je, jestli jako dospělý člověk mám spořit do prasátka, jestli, jestli to je dobrá volba. Já jsem nikdy nespočítal, kolik tam vejde peněz, takže, takže to záleží. Když jsi měl velký prase, uh, <laughs> tak možná, ale tady to prasátko se tak jako hodí na to mít to na nějaké poličce. Ještě než se dostaneme k tvé finanční kariéře, tak bych se tě rád zeptal na to, co je vlastně tvůj obor. A ty jsi mě dost úspěšný, co jsem si našel. Úspěšný je asi silný slovo. Spíš jsem vidět, protože já dělám v proces miningu, což je fascinující disciplína, kdy jsem, já jsem to nedávno popisoval, takže pomáháme velkým korporacím vydělávat víc peněz. A to takovým způsobem, že optimalizujeme jejich firmní procesy, což si můžeš představit jako já nevím, třeba to, že tvoje firma nakupuje mikrofony, nakupuje nějaké věci, co potřebuje z z kterých vyrábí a tak dále. A my tam přijdeme, implementujeme nějakou technologii, která je prostě super, ukáže jim všechny neefektivity, všechny problémy, co tam mají. A pokud máš těch nákupů ve velké korporaci typu Škodovka nebo Heineken, a těch nákupů třeba 5 milionů za rok a třeba jenom setina procenta má nějaký problém a ty ten problém opravíš tak dokážeš té firmě jako vydělat strašně moc peněz. Takže koukáš na ty procesy a z těch dat vyčteš, na čem by ta firma mohla ušetřit. Přesně tak, přesně tak. Je to taková, takovej algoritmus, taková technologie, která ti to uh, hezky odhalí, což ještě Aha. před několika lety nebylo úplně možný. A ty pak hledáš přesně ty neefektivity a snažíš se je napravit. Já si to trošku i tak představuju jako McDonald, hlavně ve Spojených státech na to tlačí, že tím, jak se zvyšuje minimální mzda, tak oni katují ty základní pracovníky na těch pobočkách. Nejdřív to bylo tak, že uh, místo toho, než abys objednával u člověka, tak dali ty automaty a teďka už je plně automatizovaný, hmm. automatizovaná prodejna nebo restaurace, v který to vyrábí jenom lidi, ale zbytek jsou stroje. A myslíš si, že i v tomhle tom hraje právě roli ten data mining? <laughs> Občas se lidi, pro který pracujeme boji, že je právě nahradí nějaký roboti, ale v té práci, nebo minimálně v tom oboru, kde se pohybujeme my, je ta lidská předaná hodnota obrovská. Takže můžeš automatizovat nějakou práci, nějakou uh, rutinu denní, kdy prostě nahráváš data z tabulek, do, z Excelu do nějakého ERP systému, ale uh, protože. Uh, vlastně ty lidi můžou vytvořit takovou další hodnotu, jo, že se svazují právě na ty nudné věci, které dokážou udělat nějaká právě ta automatizace, tak je uh, úplně zbytečně u toho držet. To znamená, že vlastně já vždycky říkám, že my vás nenahrazujeme stroji, my vám jenom pomáháme objevit váš potenciál. <laughs> Zajímavý. Teď, teďka přemýšlím. Uh... V posledních měsících je boom v umělé inteligence, respektive v její používání na psaní článků. Umíš si představit, že by tě nahradila právě umělá inteligence, a ne myslím nemyslím tím tvoji klasickou práci, ale právě tu druhou nebo tvůj koníček, a to je tvůj blog tyle jak uh, <laughs> na to odpovědět, tak mě. Uh, já doufám, že ne, protože pořád člověk do toho dokáže dát takovou tu jedinečnost, ten nějaký punc originality, což umělá inteligence asi ještě bude mít dlouho problémy, ale minimálně na nějaký faktický články, jako proč proč ne. Konec konců, i když já píšu článek na blog, nebo když se prostě dělám rešerše na podcast, tak nedělám nic jiného, než že si čtu materiály od lidí, kteří jsou chytřejší než já, kteří už toho napsali z toho a pak to uh, samozřejmě vstřebávám ty informace a na druhou stranu je dávám do nějakého formátu, který je třeba mě blízký a který si myslím, že by se mohl líbit lidem. A pokud máš dost dat a dokážeš z toho vygenerovat jako článek pomocí umělé inteligence, tak proč ne, no, protože kdybych byl copywriter, tak teďka používám tu umělou inteligenci tak, že si nechám napsat článek a pak ho jenom přepíšu jenom k němu prostě jako opepřím. Jakoby mohl celý. bys, mohl bys a já si myslím, že spousta copywriterů už to tak bude dělat. No, no. Je... Prostě máš nějaký template, do toho nasázíš tady ty informace, ono ti to vygeneruje hezký článek, ty upravíš nějaký, v češtině tam máš takovou tu uh, složitost v podobě nějakého skloňování a tak dále, tak to trošku vyladíš a máš nádherný článek. No a jak ses vlastně dostal k tomu, že si začal psát blog? Prosím tě, tohle už je můj druhý blok. Já jsem kdysi byl, um, já jsem cestoval, já jsem byl Aha. na uh, vysoké škole na půl roku v Kostarice a když jsem tam právě letěl, tak říkám, tak musím o tom prostě zpravovat všechny svý kamarády, všech těch pět svých kamarádů, co jsem měl, a tak jsem si říkal, budu psát blog, a protože to byl ještě rok, tyjo, 2015, tak to ještě nějaký podcast, ty úplně nefrčeli, aspoň ne v Čechách tak jsem se jako psal blog, jenomže pak se vrátí z na najednou zjistí, že um, těch zajímavých věcí v životě v Praze se vlastně už moc neděje. Žádný krokodýly, žádný brouci, tyjo, žádný smrtelně jedovatý pavouci. A ten teda umřel a já jsem ale, mě to bavilo, já mě jako bavilo spravovat si web, psát si nějaký články a něco ze sebe jako dostávat právě formou těch článků. No a pak jsem začal pracovat v Německu, kde jsem pár let žil. Dostal jsem prostě první výplatu, první, první peníze, a, což bylo víc než právě na tom u těch soustruhů, nebo v mém případě na pile a, u, u, palet. <laughs> a tak jsem samozřejmě jako spousta lidí se kral tu otázku, co s těma penězma. No a měl jsem štěstí, narazil jsem na nějaký podcasty, který mě jako nasměroval na takovou cestu investování, který se jmenoval Listen Money Matters, skvělá show, dva týpci si povídají vždycky s pivem a pak jdou k investicím. Um, a já jsem teda se v tom tak zhlídnul, že jsem si říkal, OK, o tomhle prostě se chci dozvědět víc a velmi rychle jsem se dostal do toho stavu, že jsem si říkal, tak konečně mám nápad na nějaký blog, kde nemusím prožívat nějaký extra zajímavý věci, abych o tom mohl psát, protože těch extra zajímavých věcí se děje už tak jako tak spoustu hmm. na kapitálových trzích peněz, ve světě peněz a tak dále. A tak jsem začal psát blog a, a udržel jsem si to a po dobu čtyř let. Že rozbitý prasátko už má čtyři roky. Čtyři roky. Včera a dneska je. 6. ledna, tak včera, to, včera jsem měl narozeniny. To byly čtyři roky od té chvíle, kdy jsem si koupil doménu rozbité prasátko. Vypadáš docela staře na to, že, to, na to, že ti jsou čtyři. Takže <laughs> <laughs> fakt, možná bych ještě neměl pít to kafe, to já hrám dál. <laughs> no a jaký jsou nejčtenější články na tvém blogu? Nejčtenější články, klasicky do čeho investovat. A hodně lidí reagovalo na článek o danění, což je zajímavý. Ten je skvělý. Můj dobrý kamarád Tomáš, když slyšel, že budu s tebou nahrávat, tak říkal, ten má, tenhle ten týpek, ten má nejlepší návod na to, jak zdanit investice, takže my ho dáme do popisku videa. Jo, ale když jsem, když jsem, ten článek psal, tak já jsem si přesně v hlavě říkal, tak tady udělám takovou mentální mapu, prostě jak se to hezky daní, tady prostě boty jedna, investice jedna. A když jsem začal, začal jsem si dělat rešerše o tom, tak asi po čtyřech hodinách, co jsem si pročítal o tom, jak se daní investice, říkám, OK, tak tohle to bude složitější, než jsem si myslel. No a nakonec jsem ten článek psal třeba třeba čtyři dny jako a úplně jsem se to začal ztrácet samozřejmě. A do bych jako neříkal, jděte si přečíst článek o danění a dělejte přesně, co říkám, protože je to takový ožehavý téma a nejsem žádný daňový poradce. A ještě něco, krom daní, ještě hodně rozděluje článek o penzijním spoření, kde jsem penzíko porovnával s uh, pasivním investováním a tam jsem uh, zaregistroval jsem tam takovej nějaký hate a, a, komentáře ve smyslu, že uh, no prostě lidi, co obhajují penzíka a tak. Dám takový malý disclaimer. To, že se o něčem, já osobně třeba myslím, že to je špatný, tak neznamená, že pro někoho jiného to je špatný. Ale já na svém vlastním případě vidím, že třeba pro mě penzíko není vhodný produkt. A tím, že jsem byl zaměstnaný a dostával jsem příspěvky zaměstnavatele, tak jsem si to každý dva roky zrušil, vybral jsem ty příspěvky, ještě jsem měl něco extra třeba z kafeterie a ty peníze jsem radši investoval sám, protože mě penzíní spoření taky nepřijde jako dobrý produkt. Ale nevím, jak to vnímáš ty? Hele, já. Rád říkám, že um, pokud se rozhoduješ mezi tím neinvestovat, anebo investovat skrz uh, penzíko, protože penzíko není nic jiného než nějaký aktivně zpravovaný uh, podílový fond, tak radši investuj skrz penzíko. Protože je pořád tvou investici, pořád to je investice s nějakým uh, potenciálním zhodnocením a je to lepší, než s peněz penězmi nedělat nic. Ale žijeme v době, kdy těch finančních produktů je na trhu fakt hrozně hrozně moc, a včetně úžasných indexových fondů a ETF, jako, kterým se možná dostaneme. Určitě. A, tak a právě v takovéhle době už mi skoro právě tady ty standardní klasické produkty, které jsou poměrně nepružné, nehledně na to, že jsou obtěžkaný docela vysoký, vysokými poplatkami a tak dále, a dávají pro lidi, kterým 20 nebo 30 prostě čím dál tím menší smysl. Um. Myslíš si, že teda argument, ale stát mi tam dává 230 korun měsíčně, takže je to výhodný, neplatí? Neplatí. Proč? Protože a právě tahle ta forma příspěvků je docela brutálním způsobem požíraná průměrnýma a s prácovskýma nákladama. A ty podílové fondy, pardon, ty penzíka, a, mají docela vysokou nákladovost. To znamená, každý penzíko, já jsem je kdysi porovnával, nevím, jestli se to od té doby změnilo, ale všechny mají a, procento z prácovské poplatek roční a k tomu mají ještě a, vlastně nějaký podíl ze zhodnocení, který je 15%. To znamená, Každý. Ale, promiň, že ti to skočím, ale teďka penzijní fondy vlastně všechny téměř prodělaly, tak zase si to nemůžou strhnout. Ne? <laughs> no, nemají tam ten zisk, takže OK, tak hmm. uh, jsme v mínusu, tak my vám ty peníze jako necháme, ale ten, uh, ten procentní roční poplatek se prostě načítá každý rok, ať se děje, co se děje, to je prostě normální. No a uh, k čemu dochází je, že vlastně uh, já vždycky říkám, že ty poplatky jsou uh, taková. Taková železná koule, co máš na noze, prostě s kterou běžíš a snažíš se a, překonávat nebo třeba alespoň a, běžet společně s těmi kapitálovými trhami, s těmi průměrnými návratnostmi. A pokud ti něco takhle drží zpátky, což je právě ten poplatek, ať už je toto to procento nebo těch 15% ze zisku, tak ty vlastně běžíš s koulí na noze a nemáš skoro šanci a ten trh třeba porazit nebo se aspoň udržet vedle toho trhu. OK, takže ty sám považuješ penzíko jako neúplně dobrou cestu ke spoření na důchod? Pokud je někomu 20 nebo 30, uh, tak si myslím, že jsou produkty, s kterými uh, dosáhne mnohem lepších vý, výsledků než, než s českým penzíkem. A doufám, že jsme moc neviděl, nevyděsili diváky, kteří mají penzijní spoření. <laughs> když tak mě by fakt zajímalo, když nám napíšete do komentářů, jestli máte penzijní spoření a po případě, jestli uvažujete o tom, že ho zrušíte nebo jestli jste s tím spokojený. A kdyby tě měl Kdyby tě měli napadnout další produkty, které nejsou třeba úplně výhodné a lidi se je zakládali nebo zakládají? Já nejsem ani fanda obecně aktivních podílových fondů, protože zase jsem prostě velký fanoušek pasivní zprávy. A pokud je o nějaké další produkty, nikdy jsem nepropad kryptomány, což mi hodně lidí většinou potom omlátí o hlavu, že nejsem žádný investor, pokud nemluvím o bitcoinu. Takže já se tyhle diskuzí většinou spíš zdráhám. Um, ale... Uh... No. <laughs> a co třeba investiční pojištění? <laughs> <laughs> Prosím tě, já když jsem o investičním pojištění čet, tak jsem si to musel přečít asi čtyřikrát, abych vlastně pochopil, k čemu to je dobrý. Uh, mně připadá, že to je jako když si jdeš uh, koupit do Teska uh, televizi novou, že prostě uh, to jsou dva světy spojený dohromady a z obou světů dostaneš v podstatě něco průměrného nebo jako špatného dokonce, když máš vlastně kombinuješ pojištění a investici dohromady. To prostě nemůže dávat smysl. Takže pokud se chceš pojistit, udělej si pojistku. Pokud chceš investovat, investuj skrz investiční produkty a nemixuj tyhle dva světy. Takže investiční pojištění je takový kočko-pes, by se to Přesně říct. tak, kočko-pes, <laughs> to zřejmě hezky. Um, na co jsem ještě narazil, co mi psal jeden divák před pár dny, tak mi poslal smlouvu, kde si založil aktivně zpravovaný fondy, což v některých případech může být podle mě v pohodě, když jsou tam nějaký specifika, ale to, co mě hodně zaujalo, tak jsou vstupní poplatky dopředu. Setkáváš se s tím? Vůbec. V mém světě pasivního investování něco takového prakticky neexistuje. A zase je to jako těch poplatků, jak si z tebe investiční společnosti nebo banky dokážou vycucat nějaký peníze, je strašně, strašně moc. A samozřejmě Všechno něco stojí, takže jako já si nedělám iluze nebo nechci nikomu říkat, že musí kupovat něco zadarmo. Za věci zadarmo bych si taky dával pozor, protože většinou už něco zadarmo, tak zatím je něco jiného. Nějakým způsobem z tebe jiná firma vytáhne peníze. Ale pak je ten druhý extrém, kdy je něco extrémně drahýho. A třeba typický ETF, -fond, typický fond, který sleduje nějaký index, tak má a poplatky, roční zprávu třeba 0,1%. Jsou i levnější nějaký indexy SP 500 všichni určitě znají, tak se pohybují z poplatky kolem třeba 0,07%, někteří jsou dražší 0,2%. Pointa je taková, že když máš podílový fond, aktivně zpravovaný třeba s, tou, s tím poplatkem 1%, tak to už je třeba 10 desetkrát víc, než kolik platíš za těch 0,1%. Představ si, že finanční svět je jediný svět, kde jsou lidi ochotní zaplatit si desetkrát víc za něco, um, co je mnohem mnohem horší výkonnostně uh, než uh, právě ta pasivní zpráva. Třeba. Jo, finanční svět je obecně naplněný produktama, který já třeba moc nechápu. Ještě jsem na to měl jeden dotaz, uh, než se dostaneme k investování. A to jsou třeba služby typu Twisto. Jak ty vnímáš tyhle, ty, uhozofej, taky chytré kreditní karty? Hele, kreditní karta může být uh, dobrý sluha, ale zlej plán, uh, spán. A já nejsem úplně velký fanda, protože to v lidech většinou způsobuje nebo to trigruje uh, nesprávný finanční chování. Protože máš tam takovou tu okamžitou gratifikaci, to znamená, na něco nemám, tak si tady pořídím kreditní kartu nebo, nebo twisto a koupím si to hned. Uh, zase to. A můžeš odkládat problém na Zítra, to znamená, dneska něco nemám, nebo nemám peníze na to, abych něco koupil, ale prostě mám tady kartu, tak si to můžu koupit. A tyhle produkty pak často vydělávají právě na lidech, který tomu buď to nerozumí, anebo tomu podlehnou. A O tom si každý můžeme myslet, co chceme. Pokud to dokážeš používat správně a dokážeš třeba využívat nějaké výhody z toho, v Americe je obrovsky populární využívat třeba kreditní karty na cestování, to znamená, když nakupuješ a splácíš včas všechno a víš, jak to funguje, tak z té kreditní karty dokážeš něco zajímavého dostat. Ale v principu pak tyhle firmy vydělávají právě na lidech, kteří se dostanou do nějakých problémů. Dostanou se prostě do problémů se splácením, začnou jim skákat úroky a, a to je většinou endgame. To je pravda, že tam vlastně odkládám tu bolest za to placení na zítra nebo na pozítří. Přesně tak. Na to budoucí prasátko. Na to budoucí prasátko a většinou za peníze, který nemáš. No a ty jsi tady teďka porovnával Ameriku a Česko. A Češi jsou experti na vlastní bydlení, a třeba nám úplně nepřirostly právě k srdci ty kreditní karty. A co ty a vlastní bydlení? Bydlíš ve vlastním? Nebydlím ve vlastním, pronajímám a. A je to dobrý finanční rozhodnutí podle tebe? V Praze si myslím, že ano. Já jsem si kdysi dělal takovou tabulku, já jsem si to srovnával a vlastně ty, kolik by mě to stálo za tu životnost v tom nájmu, s tím, že jsem tam dával nějaký koeficient zdražování postupního toho nájmu a tak dále a srovnávala jsem si to asi před rokem a půl uh, s hypotékama, kdy tehdy samozřejmě hypotéky ještě byly levné, to byly ještě pořád kolem těch 2% a im, i, níž se dali sehnat. A koukal jsem na právě ceny bydlení. A pro mě třeba důležitý dlu, dlu, parametr toho bydlení je, že bych chtěl bydlet v lokalitě, kde se mi to líbí, protože prostě má to vliv na mý životní štěstí. Uh, nic proti perifériím v periferii Prahy, ale bydlí se mi dobře v centru a tak dále. A prostě to bylo nereální, koupit bydlení v takovéhle lokalitě. Takže jsem si dal nějaké čísla, nějak jsem si zhodnotil objektivně tu situaci, jestli to teda dává smysl nebo nedává. A v Praze mi prostě vyšlo, že to smysl finančně nedává. Takže bydlíš v nájmu? Bydlím v nájmu. Taky bydlím v nájmu. No tak vidíš. <laughs> Ty jsi to určitě taky spočítal všechno, že jo? Mm, tak to je celkem jednoduchý, spočítáš si výnos z, ne z nemovitosti a spíš se vyplatí koupit investiční byt a svůj si pronajmout, ale já to mám i z praktického hlediska, protože když si chci přestěhovat, nebo já se často stěhuju, mm -hmm. vždycky to nějak prostě výjde, že se stěhuju často v životě a kdybych si vždycky musel koupit byt, tak nevím, jak bych to dělal. No, tak zastavíš ten předchozí byt na ten novej, že jo? A... jo. jo. <laughs> páku, páku, páku a jedeš. No a když se dostanu od těch špatných produktů k chybám investování, co si myslíš, že jsou ty základní chyby v investování, s kterými ty se potkáváš? Hele, asi největší chyba, a to je přesně ten začátek, který většina investorů vůbec nebo podcení, je říci si, proč vlastně chtějí investovat. Protože od toho se odvíjí úplně všechno. To se odvíjí ten investiční plán, od toho se odvíjí a věci, jako do kterých finančních produktů by měli investovat, na jak dlouho, jakým způsobem a tak dále. A myslím si, že většina lidí chce investovat pro to, aby měla víc peněz. A to není ale úplně, to není jako dobrý důvod, proč, protože všichni by chtěli mít víc peněz, že To je jako hmm. jasný, to je, to je jasný. Ale právě třeba říci si, kvantifikovat si to, Říci na co vlastně investuješ, a kdy ty peníze chceš mít, kolik to vlastně má být. A z toho si dokážeš už trošičku líp nastavit a zjistit, co teda do, který, do čeho by si mohl jako investovat tak, abys na ten svůj cíl dosáhnul. A konec konců je to taková alfa omega těch osobních financí si vlastně vytyčit nějaký cíle a k tomu potom vytvořit finanční plán. Dobře, takže ten úplný začátek by měl spočívat v tom, řeknu si, kam mířím, čeho chci dosáhnout tím, že budu investovat. Přesně tak. Co pak ty další chyby? <laughs> <laughs> tak pak už se asi dostáváme k nějakým praktičtějším věcem. Um, zase, tady zmíním to pasivní investování, tak pak jsou věci, že uh, lidi. lidský bytosti nejsou úplně predispivovaní pro to, aby počítali nějaký návratnosti a mysleli v horizontu 30 let. Jo, to je uh, takhle nás příroda úplně uh, nevybavila. A máme tendence dělat spoustu chyb. A na denní bázi, jenom kvůli tomu, jak fungujeme. Takže třeba přehnaně si věříme, nebo si naopak nevěříme. Máme velký averze vůči riziku. A takový typický příklad, že letíš letadlem a všichni se bojí, že spadneš a ta šance, že spadneš, je mnohem menší, <laughs> že než když tady někdo srazí na ulici před barákem. A, a přesně tady ty věci potom přispívají k tomu, že to z nás, z lidí, dělá vlastně strašně špatný investory. To je, to je pravda. No. Já k těm chybám, ty bych k ním něco mohl přidat, protože jsem se zamýšlel na tou otázkou, co jsou vlastně ty největší chyby. A to, co podle mě nezaznívá, je to, že lidi nekoukají na to, kdo jim radí. A co jsou jeho motivy ti radit. <laughs> Říkáš, a dejte si tady pozor na nás, nebo... <laughs> no taky vlastně, důvěřuji, ale prověřuji, ale když, když přijdeš do banky, když přijdeš za finančním poradcem, co je jeho motivace, a za co on má peníze? Má peníze za to, že vyděláš, anebo za to, že ti něco prodá ten člověk? Pravda. A to mi přijde velice důležité, tak koukat na tu protistranu, k jakou má motivace ti radit s tvými financemi. Hmm. Hmm. To mi přijde jako velká, velká chyba, že lidi nedělají. konců to je jako i ten um, kámen úrazu českého finančně poradenského trhu, kdy přesně máš tady ten rozdíl mezi uh, prodejcema pojistek a prodejcema finančních produktů versus opravdovýma poradcema. Přesně, protože třeba. Mám kamarády, právě poradce, skvělý, který mi zařizují nemovitosti, zařizují mi finanční produkty a je to super, ale pak narážím právě hlavně přes diváky na lidi, kteří si uzavírají velice nevýhodné věci a litují toho. A ještě dost často je to tak, brácha mý manželky nebo bratranec mý manželky tady on dělá jako poradce a tohle to mi nabídnou, protože to dělá půl roku a takhle to prodává. Většinou to je to velký průšvih prů, prů, teda musím říct. A ještě s čím jsem se potkal, že jsem se viděl teďka nedávno s jedním velice zajímavým člověkem a ten uvažoval nad tím, jestli doplatit levnou hypotéku ještě. Co ty a investování s dluhem? Uh, já nejsem, já jsem poměrně risk averse, takže já, to, já ten dluh nemám moc rád. Vím, že jsem si vědom finanční páky a tak dále, ale přiznám se, nikdy jsem neměl žádnou půjčku, takže nikdy jsem neměl ani hypotéku, vlastně nemám žádnou investiční nemovitost a tak dále. Ale vnímám výhody, vnímám ty výhody, které můžeš nabít to právě skrz to, že si třeba tu hypotéku pořídíš. A jako upřímně, on si asi moc lidí nekoupí a byt nebo prostě barák bez toho, aniž by tu hypotéku využili. Takže je to prostě legitimní způsob, jak si pořídit něco, co stojí hodně peněz, ale má to samozřejmě mnoho dopadů na tvůj život. Že? Prostě první věc je, že si zavazuješ k něčemu, že něco budeš po dostatečně dlouhou dobu platit, protože tu hypotéku musíš zaplatit, což prostě si ušíváš byť sám na sebe často, protože najednou Přijdeš o svoji svobodu, musíš splácet hypotéku a tak dále. No a, a co byla otázka? Já jsem tě ptal na investování s dluhem. Investování s dluhem. No tak ty hypotéky jsou takový ten typický příklad, kde si právě ten dluh bereš na to, aby si mohl investovat. Je to tak a já hypotéky považuji. Pokud, jsou to, pokud je to na investiční byt za velice dobrý dluh, hmm. protože sám to využívám, ale jak říkám, nemusí to být pro každého, ale když si půjčuju něco levně a je to třeba i na tom trhu drahý, Jasný. teďka teda úplně není ten příklad, ale byl, tak je to velice uh, dobrá situace pro toho věřitele, řekněme, ne, pardon, pro toho dlužníka. Hmm. A ten hlavní důvod, proč jsem si tě pozval, je, že ty jsi napsal úplně skvělou knížku, kterou vám diváci ukážu, a z té knížky už se stal teďka investiční materiál, protože já jsem dokoupil asi poslední kusy, které byly na tom e-shopu. A jsem jich koupil 18, jeho, dokonce. Říkám, to, je, to, už bude klasický investiční artikl. <laughs> a ty potom, co si psal blog, se rozhodl napsat, tohle ten masterpiece za mě. Se hrozně líbilo, takže jsem to chtěl říct takhle veřejně, dokonce jsem to i tweetoval. A když jsem uvažoval nad tím, jak s tebou udělat rozhovor, tak jsem si řekl, spousta lidí si třeba tu knížku koupí, spou ke spoustě lidí se ta knížka teďka nedostane a pak třeba nemám čas nebo se neodhodlám k tomu číst, protože je lepší koukat na video nebo poslouchat podcast. A napadlo mě, že bychom už spolu udělali takový schrnutí těch úplně hlavních myšlenek, který v té knížce předáváš. Hmm. A se prostě o tom pobavíme. <laughs> to je super, to abych si otevřel ten obsah, aby věděl, o čem jsem psal, tyjo? protože to bylo dva roky, dva roky psaní a, a některé věci samozřejmě člověk zapomíná, ale samozřejmě jsem rád za že jsem mě i právě pro propagaci téhle knížky pozval, protože prostě pro mě to je úplně jako úžasný splnění snu, že jsem si napsal knížku, teďka tady můžu vydávat svoji sbírku znalostí skrz něco tak jako fyzického, jako je ta knížka. A já jsem přesvědčený o tom, že ta knížka má fakt potenciál pomoct velké spoustě lidí. Protože třeba jeden z důvodů, proč jsem ji napsal, bylo, že když jsem před těma pěti, šesti lety začínal investovat sám, tak uh, jsem se vzdělával pouze z amerických zdrojů. A ty ne, že by byly špatně, oni jsou skvělí. Skvělé knížky, skvělý podcasty a tak dále. Ale ne všechny věci jsou prostě aplikovatelné na český trh. Mm. Takže český investoři. Často řeší jiné věci, než co řeší američtí investoři. Mají nabídku jiných produktů. A prostě mi tady chybělo uh, nějaké shrnutí všech těchto těch hlavních pointů právě pro aplikaci té strategie pasivního investování. Přesně tak, a to podle mě splňuje. A předtím, než se pustíme do obsahu té knížky, tak my jsme si říkali, že ještě pro vás nebo mě to vlastně napadlo, že vám dám ještě tipy na další dvě, protože podle mě je důležité přemýšlet nad psychologií peněz, nebo nad svojí psychologií, což je teda úplně skvělá knížka, takže jestli tu nemáte, tak tu doporučuji taky koupit a přečíst. Souhlas. Čet se moc se mi líbila, já nemám tak dobrou paměť, takže už ti řeknu, o čem přesně byla, ale tehdy na mě hodně zapůsobila. A pak ta další knížka je tahle, a to je jedna z mých fakt nejoblíbenějších, a to je Faktomluva. A tam mi dodala optimismus, že svět se dlouhodobě zlepšuje, což je já se úplně bojím to říct, jo, protože já to budu pranířovaný v komentářích, ale bez toho, aniž bych dlouhodobě investoval, nebo když chci dlouhodobě investovat, tak musím věřit, že dlouhodobě bude svět v pořádku, že, že nepůjde úplně do kupru. Tak výhodu, mimochodem, to je taky skvělá knížka, tam jsem v půlce, to zrovna teďka poslouchám, jako audioknížku, a tomu řeknu, že vlastně ano, na tom se tak nějak veze no. celá ta teorie toho pasivního investování dlouhodobího a tak dále, že svět bude lepší místo za x let než je dnes. A výhoda toho je, že když nebude, tak ty investice budou poslední věc, co tě bude jako trápit. <laughs> <laughs> Přesně. A fakt doporučuju tyhle ty knížky, všechny tyhle ty tři knížky si přečtěte, protože já si myslím, že to je úplný základ, který mě osobně zlepšuje život, že mám tu knowledge. Díky tobě. No. A, Co já tě můžu Vojta, ještě no, naučit? Jo. Ale, no a to je právě, tak už se pojď, pojďme se pustit do té knížky. A ty tam píše, že jeden z cílů by mohl být nějaká finanční nezávislost. Mně to hmm. přijde jak sprostý slovo, to je jak říct, pasivní příjem, jo. To, to mě hned napadne krvácení <laughs> z konečníku a my prostě, jak to projde. Prostě existuje vážně finanční nezávislost a dá se ji dosáhnout pomocí ETF fondu a ETF investic? Neznám ještě člověka, co by na ní dosáhl skrz investování. <laughs> <laughs> OK, tak tím to je uzavřený, ukončujeme Dek. podcast. <laughs> osobně, důležitý keyword osobně. Zase v Americe, kde uh, tady ty teorie, tady ty myšlenky už jdou mnohem, mnohem díl, těch lidí je hodně. Celou tuhletu, um, celou tuhletu komunitu spustil si Mr. Money Masteš, a což je skvělý blog, mimochodem doporučuju přečtení, který inspiroval jako tisíce nebo možná stovky tisíc lidí na téhle cestě. I, mě dokonce. I tebe, no ano. tak vidíš, taky Vojta tady prostě říkal si, chci mít krvácení, pardon, chci mít tu finanční nezávislost. A začal investovat s vizí pasy nebo tady budu říkat pasivní příjem, pořád. finanční nezávislosti. A já nebudu kecat, mě to taky zaujalo, tady ta myšlenka. Nebyl to teda Mr. Money Master, byl to jiný zdroj, ale uh, ta matematika prostě sedí zatím a, uh, a jsem přesvědčený o tom, že se do toho dostat dá. A dokonce uh, jsem založil komunitu na Facebooku, finanční nezávislost ČR, kde je spousta lidí, kteří o to usilují, Uh, se právě baví a řeší uh, věci spojené nejenom uh, s investováním, ale i třeba i s tím životem a tak dále, který se s tou pasivní, uh, teď bych říkat pořád pasivní, <laughs> finanční nezávislostí pojí. A už jsou tam někteří lidé, kteří už jsou buď to rozblízko, a uh, nebo už jakým jakýmsi způsobem žijou uh, tu finanční nezávislost. Dobře, dejme tomu, že mám měs moje měsíční náklady jsou 30 tisíc korun. Kolik potřebuji mít peněz v ETF-kách, abych mohl říct, že jsem finančně nezávislý? Hele, asi 10 milionů. Jak to? Protože a, tam je něco, čemu se říká pravidlo 4%, a, což mimochodem řeknu hned, že mám na to napsaný super článek, kde to jako rozebírám do detailu. a Zatím je spousta zajímavých čísel. Nicméně pravidlo 4% tě říká, že pokud dokážeš vyžít ze 4% toho svého portfolia po dobu roku, Což, abys měl 30 tisíc, tak to dělá přibližně 400 tisíc ročně, což je asi 10 milionů, protože 4%, tak by ti teoreticky při tom pravidelném čerpání renty neměly dojít peníze. To je daný tím, že vlastně kapitálové trhy dlouhodobě rostou, takže přirozeně dojde pořád k nějakému zhodnocení a to portfolio se jakýmsi způsobem udržuje v té výši. A zatím je spousta prostě modelů matematických, jako kdy to vyjde, kdy to nevíde a tak dále. A ta pravděpodobnost toho, že něco takového vyjde v případě, že jsi zainvestovaný do akciových trhů, ideálně třeba nějakých světových nebo amerických, um, tak tím získáváš fakt velkou šanci na to, že po dobu alespoň 30 let by ti neměly dojít peníze z tohohle portfolia. Takže vybírám každý rok 4% z mého investičního portfolia. Z toho Přesně Staci. tak. A tím, jak se zhodnocuje, tak mi vlastně ty peníze nedocházejí. Přesně tak, přesně Stačí tak. Stačí mi 10 milionů korun. Pokud by si dokázal vyžít 30 tisíc, což si nejsem úplně jistý, Vojto, mm -hmm. tak by ti stačilo 10 milionů. V Praze určitě ne, no, kdybych se odstěhoval možná někam na samotu. Tak... <laughs> <laughs> by ti bylo hrozně smutno. Ale kdyby si třeba chtěl 60, tak samozřejmě krát 2 a tak mm -hmm. dále, a tak dále. Dobře. Pojďme se pustit k tomu schrnutí knížky, protože mně přijde, že většina lidí, nebo většina lidí, kteří ještě neinvestují, považuje investování za disciplínu vybírání konkrétních akcí. A který teda akcie mám koupit? <laughs> <laughs> Hele... Tesla. <laughs> ne, prosím tě. Já jsem nikdy nekoupil jinou akci a já opravdu od doby, co jsem začal investovat, kupuju pouze ETF. -ka, pouze prostě akciový trh, který je reprezentovaný právě nějakým indexem, uh, což právě uh, sleduje ten trh jako celek. To znamená. Mohl bys právě vysvětlit, co je to index a co je to ETF. -ko? Určitě, určitě ano. Uh, nejdřív řeknu, co je to, to je pasivní investování, protože už tady padlo několikrát. Tak pasivní investování je investiční strategie, která spoléhá na to, že uh, dlouhodobým investováním do širokých akciových kapitálových trhů, uh, které dlouhodobě rostou, tak zhodnocuješ svoje peníze. Snaží se minimalizovat náklady, minimalizovat obchodní aktivitu a tak dále a minimalizovat nějaké spekulování na krátkodobý pokles nebo naopak růst ceny. A opravdu spoléháš na to, že za 30 let ty akciový trhy budou mít vyšší ohodnocení, než, než mají dnes. Což mimochodem třeba v případě amerických kapitálových trhů, a, tak pokud by si investoval kdykoliv od roku 1920 až do roku vlastně 2022, na alespoň 20 let, tak by si na konci těch 20 let měl vždycky zhodnocení. Vždycky by si byl v plusu. Nestalo se za poslední 20 let, že by si zakončil tu investiční kariéru v mínusu. Jo, za posledních 100 let, jako kdybych měl 20 let investiční přesně, horizont. Jo, přesně jo. tak, přesně Aha. tak. Tak to je pasivní investování. No a vlastně způsob, jakým tu pasivní investiční strategii můžeš aplikovat, je to, že investuješ do indexu, což jsou um, nějaké reprezentace uh, kapitálových trhů, segmentů nebo třeba m, nějakých uh, zemí a tak dále. Což znamená, že v podstatě oni se dívají na to, co v té zemi je za obchodovatelné akcie, za obchodovatelné firmy, a na základě jejich většinou tržní kapitalizace, byť to není pravidlo, a, sestaví index, to znamená, nejvýznamnější firmy mají největší hodnotu, naopak, méně významné firmy mají menší hodnotu, a ty vlastně skrz ten index si můžeš koupit a, celý ten trh a sázíš na to, že ten trh za 10, 20, 30 let bude výš, než je dnes. No a je to výhodný, protože já, když si kupuju vlastně celý ten trh, to znamená všechny ty firmy, nebo většinu z nich, tak kupuju spoustu balastu, přeci spoustu firm, které zkrachují, které budou úplně do kopru. Mm -hmm. Tak proč bych si něco takového kupoval? Proč bych si radši nevybíral ty konkrétní akce? No, protože ta šance, že si koupíš uh, tu vítěznou akci, je prostě strašně malá. Uh, nedaří se to dlouhodobě průměrným investorům a už vůbec se to nedaří dlouhodobě aktivně zpravovaným fondům profesionálů. To pozor, a my důležitý ten profesionál, že i oni, dlouhodobě většina z nich zaostává za obyčejnými akciovými indexy. A ten index má tu úžasnou schopnost, že má, že se vlastně sám očistí, protože tyhle ty firmy, kterým se nedaří, oni z něho vypadnou a jsou nahrazeni z pravidla nějakýma výkonnějšíma firmama. A třeba je úžasný video na YouTube, um, kde se vlastně uh, je taková časová smyčka, asi 30 let, a ty koukáš na tržní kapitalizaci top 10 nebo top 15 hmm. firem prostě v indexu S&P 500. A ty vidíš, jak oni se neustále mění. A třeba co bylo za firmy před 10 lety, které ten index táhly před 10 nebo 20 lety, tak oni už tam dneska vůbec nejsou. A vlastně třeba jsem taky hledal nějaký zajímavý čísla, tak třeba jsem našel, že 50 firm amerických na kapitálových trzích nepřežije 20 let. To znamená, ta akcie, buď to, buď to ta firma prostě úplně krachne, nebo ji někdo koupí, nebo dojde k nějakému buybacku a tak dále. Ale pointa je, že vlastně každá druhá akcie, pokud by si si prostě vybral sám aktivním investováním, tak se nedožije 20 let. Což je jako neskutečně vysoký číslo, podle mě. A ty vlastně, když investuješ aktivně, tak uh, ty se snažíš tady ty akce identifikovat, což se snaží dalších milion lidí na světě. A většině lidí se to prostě nedaří ze možných důvodů, což jsou přesně ty, jak jsem tady říkal, i nějaký behaviorální problémy a tak dále, protože lidi prostě… Je těžké sledovat nějakou strategii dlouhodobě, ale můžou to být i prostě věci jako, že vlastně my nedokážeme předpovědět budoucnost, nedokážeme říct, jestli se tady akcie bude dařit, nebo ne. Spousta lidí si myslí, že to dokáže. No třeba Warren Buffett to dokáže, ne? No, to je dobrá otázka, ale zase, i kdyby to dokázal, tak to většinou zapadá do toho celého konceptu toho, že prostě budeš mít pár lidí, kteří to dokážou. A buď to mají štěstí nebo jsou prostě dobrý. A já bych opravdu říkal, že i u nejlepších investorů na světě hraje velkou roli štěstí, protože ono často se stane, že mají jednu dobrou investici na začátku, která je potom opravdu pomůže nastartovat, nehledě na to, že Warren Buffett vydělal asi 90% toho svého portfolia až prostě po 20 letech investování začal teprve nabíhat to pasivní, teda pardon, to složený úročení. <laughs> By drinking game, když vždycky padne pasivní. <laughs> Vydej prasátko, za ty mince, <laughs> OK, takže on vydělal většinu svého majetku až jako s tím složeným úročením. Přesně tak, většina majetku k tomu zhodnocení největšímu došlo až snad, myslím, po v momentě, kdy už mi bylo 50. Takže jakože dlouho samozřejmě obchodoval a až teprve určitý okamžiku začalo to bohatství nabírat prostě na neuvěřitelné hodnotě. No a když je teda pasivní investování tak <kým> úžasný, tak proč neinvestují všichni pasivně? Protože ono o tom moc lidí neví. Ono to pasivní investování samo o sobě, ono vzniklo někdy v 70. letech v Americe, kdy to propagoval John Bogle, který mimochodem má skvělý knížky, doporučuju, a Little Book of Common Sense Investing, která vlastně, pro mě to byla první knížka, kterou jsem pasivním investování čet. A, a, v Čechách se o tom samozřejmě ví ještě mnohem, mnohem míň, protože o tom dlouho nikdo nepsal. Tak jsem si říkal, vyplním tady díru na trhu a budu psát o pasivním investování. Ale kdybych se ještě vrátil k té motivaci, proč ty se zamiloval do pasivního investování, protože já opravdu cítím velkou lásku k pasivnímu investování právě z té knížky, že o tom máš opravdu zájem, že se ti to líbí, že na to koukáš uh, hodně pozitivně, ale přitom i kriticky. Mm -hmm. Co tě na tom tak baví, co se ti na tom tak líbí? Mně se líbí um, právě Několik věcí. Tak třeba v první řadě je to právě ta víra v to, že ten zítřek bude lepší než dnešek, o kterém jsi mm. říkal, že to radši nebudeš moc říkat neproste než hejty. Ale <laughs> já, já si to myslím, že dlouhodobě se svět zlepšuje. Takže to mi připadá strašně hezký, že vlastně investuješ do toho, že se budeme zítra mít líp. Um, druhá věc je, že to je neuvěřitelně jednoduché, protože opravdu třeba já strávím investováním dvě minuty měsíčně a to by šlo i jako, i to by šlo zredukovat, jenom já si tady rád zaznamenávám něco do nějakých tabulek a tak dále. Hmm. A, <laughs> a mně to připadá jako nádherný, protože ty uh, vlastně dostáváš férový. Uh, ocenění nebo férovou návratnost kapitálových trhů skrz neuvěřitelně jednoduchý a vlastně i transparentní produkt, což ty indexové fondy bez sporu jsou. A můžeš se soustředit na jiné věci, které v tom životě uh, dávají mnohem větší předanou hodnotu. Což může být prostě, může to být rodina, může to být práce, může to být něco, nějaký koníček, cokoliv jiného, s tím, že víš, že prostě aplikuješ si tady svoje pasivní investování, netrávíš tím příliš mnoho času, ale ten upside toho pasivní investování je pořád tak vysoký, že ti to dává smysl aplikovat dál. Mhm. Jaký parametry by mělo splňovat uh, investování, aby jsme mohli právě říkat, že je pasivní? Aby bylo. Pasivní, tak uh, já jsem měl v té knížce pět parametrů, tuším. Uh, jeden je bezstarostnost, uh, což znamená, že by ses o to, prostě neměl by se o to moc starat. To znamená nevyvíjet nějak velkou aktivitu, nesmí to stát příliš mnoho času. Což třeba jsem v té knížce došel k závěru, že to vylučuje jinak extrémně zajímavé investování do nemovitostí. Protože minimálně pokud máš jednu, dvě nemovitosti a začínáš s tím, tak je to asi docela dost práce, což možná můžeš potvrdit. <laughs> je s tím spousta starostí, je to pravda. <laughs> tak, chápu, že si můžeš vybudovat kolem toho firmu a pak ti to spravují nějaký property manageri a tak, ale když začínáš, tak samozřejmě takových možnosti nemáš. A což to pasivní investování, prostě máš tady pasivní investování, pošleš peníze a nestaráš se. Dále tam mám bezpečnost, to znamená, ten produkt by měl být natolik bezpečný, že to můžeš aplikovat po dlouhou dobu a nebát se, že o ty peníze nějakým způsobem přijdeš. Což já tady zase mám takový. Já mám disclaimer, že říkám, že ve chvíli, kdy někomu dáš peníze, tak ten okamžik existuje riziko, že o ně přijdeš. A je úplně jednomu, komu to dáš. Jestli to je tady uh, Vojtovi do ruky, tam možná je <laughs> vysoká šance. <laughs> Děkuji. <laughs> a nebo, nebo bance, ale komukoliv. A tak ten okamžik vzniká nějaký riziko a tudíž si snaží vybrat produkt, kde to riziko je opravdu co nejmenší. Uh, já si myslím, že opravdu ETF a indexové investování, co se týče rizika o to, že peníze přijdeš, je opravdu, opravdu nízký. Byť tam samozřejmě v celém tom řetězci je docela dost subjektů a v knížce třeba i popisuju, jako na co si dávat pozor, protože uh, nekupuješ jenom ETF, ale kupuješ to skrz nějakého prostředníka, ať už jde o broukra nebo nějakou RoboAdvisor platformu a tudíž tam třeba kladu nějaké otázky, uh, na co se ptát, než si třeba takovou platformu vybereš. Takže bezpečnost, dál tam mám, tuším, dlouhodobě nízký náklady, to znamená, už jsem tady ukazoval nějaký příklad, nebo jsme mluvili o těch poplatcích, to znamená, čím déle investuješ, tak tím víc tě prostě bolí průběžný, průběžný poplatek a fakt na tom tak záleží, když uh, máš fond, který má správcovský poplatek 2% a, a fond, který má třeba 0,5%? Hele, nahrává jsme moc dobře, protože ano, já jsem si tak jako počítal, uh, kolik, o kolik peněz by si přišel, kdyby si investoval 30 let s 8%, 8 dlouhodobou návratností. A v podstatě ty si za těch 30 let, pokud bys investoval tisícovku měsíčně, a je tomu zhodnocení, tak ty by si za 30 let, pokud bys měl procento poplatek, přišel o 20% zisku. Skoro 20% zisku. Kdyby si měl dvouprocentní, tak je to víc než 30%. To znamená, kdyby si investoval přesně tu tisícovku měsíčně po dobu 30 let, 8% zhodnocení, tak by si za těch, ty 2% by tě stály za tu celou životnost skoro půl milionu korun. Já jsem dokonce i na tvém blogu právě našel hezkou tabulku, kterou ukážeme divákům na YouTube. Dalo by se teda říct, že ten aktivně zpravovaný fond, dejme tomu typicky třeba v bance, který má správcovský poplatek 2%, tak on by musel být hodně i nad tím průměrem, nad tím indexem, aby si vůbec na sebe vydělal, plus ještě musí vydělat další peníze na to. Aby se ti vyplatil, aby, aby se zaplatil všechny ty poplatky? Přesně tak, přesně tak. A to je ta železná kolo, o který jsem mluvil. Protože aby ten aktivně zpravovaný fond dokázal vůbec uh, se držet bok po boku s tím akciovým krvem, t trhem, tak by musel se zhodnocovat o to procento nebo o ty dvě procenta víc, uh, než kolik uh, se zhodnocuje obyčejný trh. A to prostě dlouhodobě nikdo nedokáže. Um, a mě to teďka zní, že ty říkáš jenom výhody, ale jaké jsou nevýhody pasivního investování? Je to nuda. <laughs> souhlas. Jakoby moc si o tom nepokecáš tady v podcastu, nebo tak. ale <laughs> lidi už to vypínají, říkají si, no tak to je hrůza tohle. Ne, ne, takhle, musíme říct, že to je podle mě skvělá cesta, jak zhodnocovat svoje peníze, ale že to není taková zábava, jako když si vybíráš ty akcie a, a Není, a není. Tak. To, není to tak zábava. já, já, jako já jsem ochotný tohle přiznat a dokonce jsem v knížce psal a, a teda teďka pasivní investoři, zpěte si uši, ať a to neposloucháte, že pokud jako je to aktivní vybírání akcí jediný důvod nebo jediný způsob, jak se u toho investování dlouhodobě udržet, tak, tak si tady vyčlení prostě část portfolia, třeba 5-10%, víc asi ne, zbytek za indexu a s těmi pár procenty si hraj. Protože OK, tak baví tě to, mám pro to pochopení, můžu to být koníček, já taky rád koukám na čísla, taky rád koukám na grafy, ale nemám ambici vybírat si akcie. Ale vím, že někteří lidi by to mohli mít jinak a tudíž ale věnuj se aktivnímu investování, moc nečekej, možná budeš mít štěstí, možná ne, ale dává mi pořád smysl drtivou většinu portfolia držet v těch pasivních indexech, protože pak máš tu svoji jistotu. Dobře, dejme tomu, že jsem nakoupil to, abych ta začal investovat pasivně. Co bych měl dodržovat, abych byl úspěšný investor, který nakupuje ETF? -ka? Tak asi nejzásadnější, já jako říkám, mám takový hezký citát, který jsem si samozřejmě přezal z angličtiny a trošku jsem mu vypimpil, kdy říkám uh, kup, drž a přikupuj. Kup, protože chceš něco koupit, že jo? aby jsi mohl investovat, tak musíš něco koupit. Uh, drž, tak uh, zase pasivní investování je dlouhodobou záležitostí a chceš investovat co po, nej co, po co nejdelší dobu, aby si maximalizoval tu svoji šanci na dlouhodobou návratnost. A Přikupuj je vlastně princip toho, že ty kupuješ uh, ty svoje akcie nebo ten svůj podíl v těch ETF fondech um, pravidelně bez ohledu na to, co se zrovna děje na trzích. A na trzích se toho bude dít na tu tvojí kariéru opravdu, opravdu hodně. Uh, já jako nejsem žádný zkušený ustřelený investor a už tak jsem zažil takový ten krásný sešuv během koronaviru, uh, když vlastně přišla ta první vlna. To bylo zajímavé, jako těch najednou minus 20-30%, z ničeho nic, pak to samozřejmě vyrostlo. A nebo třeba první, jako opravdu medvědí trh, což vlastně byl celý rok 2022, kdy vlastně se nedařilo vůbec ničemu. A to jsou ty okamžiky, kdy hodně lidí ztrácí ten elán do... To jakýkoliv investování, protože všichni naskočí, když je všechno, všechno se daří, všechno jenom roste, vydělávám prostě, ale najednou přijdou červené čísla a, a, lidi najednou tak jako spanikaří, drbou se za hlavou, říkají si, hele, jako já jsem myslel, že to roste každý rok o 10% jak hodinky a to najednou to tak není, najednou tady koukám na červené čísla, tak co, co se děje, co s tím je? Takže ty teda dodržuješ tu jednoduchou strategii nakoupit, držet, přikupovat. Přesně tak. Ať se děje, co se děje a, a tím maximalizuju svoji šanci na dlouhodobý zisk. No a teďka celý ten rok 2022 byl docela na že jo? Ten, kdo zainvestoval do ETF, tak je, tak je v mínusu, tak prodělává. Kdybyste to nechal na účtu, tak má víc peněz. A <laughs> kdy mám teda začít investovat? Hele. Nejlepší takový uh, citá zase, že nejlepší doba kdy si mohl začít investovat, bylo když se snarodil. A druhý nejlepší moment je teď. Což si pořád myslím. Uh, možná je dokonce lepší okamžik než třeba před dvouma rokama. Protože zase uh, mluvíme o tom, že ty si můžeš najednou koupit podíl v nějakých akciových fondech uh, za menší cenu, než za kolik by jsi si koupil třeba před rokem, kdy ještě byli na, na svých vrcholech dlouhodobých nebo střednědobých. dobých. Um, tudíž začít investovat opravdu můžeš kdykoliv a já vyzývám všechny, aby takovou možnost zvážili, aby se teda nejprve vzdělali alespoň trošku v tématu a v tom, do čeho investovat chtějí a na nic nečekat, protože jako čekání ničeho nedosáhnete, nikdo stejně nedokáže předpovědět budoucnost a říct, jako, co se bude dít na trzích zítra. A zase tady mám nějaký čísla, které jsou, mi připadají strašně zajímavé. A to jsou, to je vlastně, jsem našel takový článek, který vlastně říká, Okolik se připravíš na dlouhodobým horizontu, pokud zmeškáš pár nejlepších dnů na trzích? Jo, to jsi mě posílal. Uh, promítnu divákům. To je, jako, to je fakt paráda, jo. To je prostě mm -hmm. ukázka toho, uh, jak těžký a jak vlastně postrádá smysl časovat trh. Protože pokud bys promeškal 10 nejlepších dnů za posledních 20 let na trzích, což jsou ty dny, kdy opravdu jde k nějakému prostě brutálnímu skoku nahoru, tak vlastně z té průměrné návratnosti o polovinu přijdeš. A to je, to je jako, to je hodně. A to je jenom 10 dnů, jo. Ty by si prostě vybral a teďka došlo k tomu skoku, dáš to zpátky a tak dále. Dokonce jsem našel jednu takovou hru, ono to, to jako ne, neodpovídá moc realitě, ale vlastně se ti vykresluje graf indexu S&P 500 a ty klikáš na, na, na mezerní, kdy chceš nakoupit, kdy chceš prodat. A na konci, až ti to dojede nějaký časový horizon, tak ti řekne, uh, jestli si ten index překonal nebo ne. <laughs> to vím, že ukazovali Honza Hajek, z Český spořitelny, který má právě uh, top stocks. Jeden z největších jako českých mm -hmm. podílových fondů, a on ukazoval svoje vlastní nákupy toho fondu. A i když je to super chytrý člověk, který <laughs> prostě. Je, jediná jeho práce je investovat, tak ten, on nebyl schopný odhadnout, kam se ten fond hýbne a stejně to tam prostě uh, sázel uh, a, a třeba to spadlo. Takže, hmm. takže to neví. když to neví ani takovýhle odborník, tak uh, jako amatérský investor časovat trh asi bude dost obtížný. Jako uh, časování trhu je hrozně obtížný a většině lidí se to prostě dlouhodobě nedaří, můžeš mít štěstí. Samozřejmě uh, na ty krátkodobé pohyby hodně lidí na to sází, že se jim to prostě povede, ale není to. Z, mýho, z mý perspektivy to není nic jiného, než jako věštění z čajových lístků. Um, dobře, ty si tam ještě v té knížce hrozně hezky popsal rozhodovací proces nad tím, jak vybrat správný ETF. Mm -hmm. Tak uh, těch parametrů je hodně, protože ETF uh, tuším jenom v Evropě, kdy je k dispozici asi 2000, a uh, nejsem si jistý číslem, ale jich jako hodně. A bude to stačit? <laughs> Myslíš? No. No. Dávám ti rok, hele. Uh, um, v podstatě těch parametrů toho indexového fondu i u těch ETF je docela hodně. Je tam styl, vlastně první otázka, co vlastně chceš za fond, jestli nějaký, uh, jakou třídu aktiv, jestli dluhopisový, akciový, nějaký uh, rejty a tak dále. Um, pak samozřejmě tam jsou věci jako nákladovost, jsou tam věci jako, co to je za provider toho, toho ETF a tak dále. Takže těch věcí tam samozřejmě je víc. Um, zase bych řekl, že první nejzásadnější otázka je, do čeho chceš investovat. Takže já jsem velký propagátor prostě investování do uh, globálních trhů akciových, to znamená, máš tam nejvíc zastoupenou vždycky Ameriku, ale máš tam i jiné země, ať už je to Evropa, Ázie a tak dále. Jsi měl něco na jazyku. <laughs> no mě napadlo, jestli jsi schopný říct nějaký třeba konkrétní jako nějaký titul nebo ETF, který tohle to zastupuje. Jasný. Jsem schopný říct dokonce dvě. Vlastně mm -hmm. on dělají obě dvě to samý, jo. ale jsou od jiných providerů. jeden od Vanguardu, druhý je od Plekroku. Jeden se jmenuje Futsi All World, um, což je prostě ETF, který sleduje celý kapitálový trh, má v sobě tuším 6000 akcí a opravdu to reflektuje tržní. Uh, kapitalizaci uh, světových ekonomik, doslova. Uh, samozřejmě ekonomika není synonymum pro, um, pro kapitálových trh, ale dejme tomu. No a druhý je MSCI World, což je vlastně úplně to samé, akorát je to podle maličko jiného takže maličko jiná metodika, a je to verze od BlackRocku. A, tyhle ty, tyhle, ty, dvě věci jsou, mají podobnou výkonnost nebo stejnou? Ano, nebo? je to vlastně obě sledují tržní kapitalizaci světa a tudíž to bude, když to, když je dáš prostě vedle sebe na graf, tak budeš vidět vlastně úplně to samé. Ale a souhlas obě s tvrzením, když si koupím jednu z těch, věcí, že to může tvořit celý moje portfolio a bude to správně? Ano, jednoznačně. Vlastně ty si koupíš celý kapitálový <laughs> trh, vlastníš jedno ETF -ko a troufám si říct, že do konce života nemusíš jako nic jiného řešit. No, a jak je to bezpečný, Co když třeba ten Blackrock zkrachuje? Ale <laughs> pokud zkrachuje Blackrock, tak si myslím, že máme problémy. <laughs> to, to já si taky myslím. Teda. <laughs> Protože Blackrock, já jsem tu, já jsem teďka četl, že oni vlastní snad asi 9 uh, bilionů dolů nebo mají prostě assets under management, což je jako hodnota jejich portfolí Sprav, co spravují. No? Asi 9 <laughs> miliard, ne miliard, bilionů dolarů, jo, jo. což je úplně, jako já si nedokážu tolik peněz ani představit, tyjo. to je hmm. úplně mind blowing číslo. A tudíž, pokud jako zkrachuje BlackRock, tak opravdu máme problémy. Nicméně, nicméně, a čistě teoreticky, a ty ETF fondy a vlastně ty, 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 ty podílové fondy, které oni spravujou, Uh, by se měly výst uh, zvlášť od účetnictví té firmy, to znamená, je to oddělený majetek. Ono totiž, když si třeba vygooglíš akcie BlackRocku a podíváš se na tržní kapitalizaci té firmy, tak ta je výrazně nižší než ten majetek, který spravují. Oni jsou prostě správci a tudíž ty aktiva, které oni tam mají, uh, nemají se jejich firmou nic společného, kromě toho, že je spravují. Kdyby se náhodou stalo, že zkrachuje BlackRock, Black tak já si to v hlavě představuju tak, že samozřejmě bude panika a myslím si, že s tím se poveze celý trh, ale prakticky by asi došlo k tomu, že ty jejich, ten jejich majetek, který spravují, prostě převezme jiná firma. Ale to je fakt jako čistě teorie, to bych ruku do ohně nedal a nechci se ani představovat. Stalo se někdy něco takového, že by nějaký správce, který hmm. má ETFK vydaný, takže by skrachoval, že by to ten, že by to někdo musel řešit? Nevím o tom. Já taky ne, Nevím o tom. Určitě uh, se děje, že některé ETF fondy se zavírají, protože uh, prostě je to pořád biznis a pokud nemáš dost lidí, co by ten ETF fond chtělo a je v tom málo peněz, tak nedává smysl ho zpravovat. Ale když tomu dojde, tak buď vyplácí ty investory za aktuální tržní cenu, anebo je třeba převádět do jiných ETF fondů a tak dále. Mm -hmm. um, takže kdybych to tak nějak schrnul, tu tvoji myšlenku, tak ty říkáš, kupte vlastně všechno, kupte všechny akcie po celém světě přes uh, tyhle ETF, my dáme mm, do popisku videa, takže mm -hmm. budete se pak kouknout na uh, graf na nákladovost a tak dále. A ty další parametry třeba těch ETF fondů, co často lidi řeší, tak jsou akumulační zda chtějí jako hmm. akumulační, anebo zda chtějí distribuční. A mohl, bych mohl bys vysvětlit tuhle tu problematiku? Jasný. Hele, je to docela jednoduchý. V podstatě, když si koupíš akcie, tak spousta firm tě odměňuje jako investora za to, že ti vyplácí část svého zisku. Tomu se říká dividendy a, a samozřejmě spousta investorů kupuje třeba akcie Česu, protože Čes sem tam vyplatí jako dividendu pokud koupíš ETF, -ko, tak protože pořád jde o nějaký fond, tak těch akcí tam budeš mít prostě pár set nebo tisíc a budeš mezi nimi mít i firmy, které vyplácejí dividendu. Tak ten fond má dvě možnosti, jak s tou dividendou zacházet. První možnost, převede to investorům. Prostě dá jim ty peníze, které od té firmy dostali, protože těmi beneficienty toho fondu jsou stále ty investoři. Oni si strhnou nějaký poplatky, je to prostě zase fond, takže zpráva a tak dále. A to, to znamená, investoři dostávají ty peníze, což je potom průměr všech těch akcí a těch dividend. Uh, druhá možnost je, že ty peníze v těch fondech zůstanou. Tomu se říká právě ta akumulace. A v, uh, vlastně většina návratností, co se třeba uvádí u těch velkých indexů, uh, snad jako až na výjimky vždycky kalkuluje s tím, že ty tu dividendu reinvestuješ. To znamená, že ty ty peníze, které dostaneš od těch uh, společností, Vlastně si za to koupíš nový akcie třeba nebo nový podíl v tom svém fondu. A teď je to super, že by mi chodili dividendy, ne? Právě, nebo, nebo proč je to nevýhodný? <laughs> nevýhodný to je uh, z několika důvodů. Uh, první tedy mě napadá, tak právě to, že ty se trošičku, uh, protože ty potom ty peníze pravděpodobně použiješ k nějaký vlastní spotřeby okamžitý, tak ty potom snižuješ tu akumulační fázi toho budování bohatství. Protože najednou nemáš tam tolik peněz a i když to je třeba procent o dvě, tak čím díl to děláš, čím víc peněz posíláš zpátky, tak tím víc jako zase urychluješ tu budování toho bohatství. No a druhý problém, a to je velmi uh, aktuální nebo velmi relevantní pro všechny český investory je to, že pokud si koupíš ETF, -ko, který ti vyplácí dividendu, tak ty bys tu dividendu měl uh, danit. Což je 15%. Um, pokud si kupuješ akumulační fond, tak ta dividenda ti nikdy nepřijde. Uh, ona se totiž okamžitě automaticky reinvestuje v tom fondu. A ty tudíž tu dividendu nemusíš vůbec danit. To znamená, že ty nejenom, že ty peníze posíláš zpátky do toho fondu a dochází k tomu urychlení té rostoucí přímky, um, nebo to se není přímka, budíš a zároveň neplatí, že se nemáš tam tu železnou kuli, že by tě prostě obíral berňák na to, že vlastně musíš odvést 15% daň. A nehledně na to, že pak nemusíš vlastně vůbec nic řešit, protože nemusíš ani podávat daňový přiznání. Takže mi teda říká, že vlastně ETF jsou ve většině případů lepší ty akumulační a ty, který, to jsou ty, který nepeplácejí tu dividendu, je to z daňových důvodů zejména. Pro český investory ano. Dobře, tak jo, takže žádný pasivní příjem teda <laughs> <laughs> Jenom krvácení. <laughs> Dobře, to, co ještě často řeší, český, nebo obecně investoři ve světě, zvedly se úrokové sazby a přijde mi, že v minulých letech všichni řešili, jestli kupovat, jaký akciový ETF si koupit. Ale teďka přišli na řadu zase dluhopisy. Mám kupovat dluhopisový ETF a po případě je něco jako právě ta <laughs> uh, alternativa, že koupím všechny akcie na světě, a Je nějak, něco, že koupím všechny dluhopisy a vyplatí se to a je to dobrá cesta? Hele, dluhopisy uh, pro investory, kterými 20-30 let ne, nema, nemá moc smysl řešit, protože je to um, složka portfolia, která je konzervativnější, která prostě se váže na dluh, to znamená, máš tam nějakou uh, nižší možnost růstu a tak dále. Ale ano, existují alternativy, které právě sjednocují dluhopisy z různých zemí, z různých sektorů světa. To znamená třeba takový typický příklad Bloomberg, Aggregate, nějaký bond index a tak dále, který právě združuje tady ty korporátní a státní dluhopisy do jednoho bandlu, do jednoho košíku a ten si samozřejmě můžeš koupit. Problém je, že uh, dluhopisy se vydávají samozřejmě mají různou uh, délku, mají prostě jsou krátkodobý index uh, dluhopisy, dlouhodobý, dluhopisy a tak dále. A právě jak si sám říkal, tak uh, úrokové sazby nerostou tak rychle jako inflace třeba momentálně. A tudíž uh, ty si vlastně kupuješ něco, co na tu invaci nevidělá. Um, nehledě na to, že pokud si kupuješ dluhopisy vydávaný v jiných zemích, tak ty jsou často vás nebo jsou vždycky vázaný na jinou měnovou politiku. To znamená, pokud si koupíš státní dluhopisy USA, tak ty se vydávají podle uh, měnové politiky prostě USA. A tudíž pro českého investora tam vlastně vzniká třeba problém s nějakým měnovým rizikem, protože to tě prostě neuchrání, pokud jsi měl protinflační dluhopis Spojených států, tak ten ti nepomůže v Čechách, kde máš úplně jinou inflaci. Takže byť existují dluhopisové ETF fondy, a já jsem jako jednoznačně pro je tam zařadit o nějakých určitých situacích, scénářích, životních případech a tak dále, tak uh, nemá úplně smysl to řešit, pokud máš investiční okno dalších 30 let. Stačí mi koupit jenom index S&P 500 a budu mít jistý důchod? <laughs> a já si myslím, že jo. Že uh, byť já jsem spíš zastánce těch uh, celosvětových indexů, k uh, čemuž mám prostě několik různých důvodů, ale uh, pokud se rozhoduješ mezi tím, jestli koupit S&P 500, anebo celosvětový, tak jako už seš poměrně tak daleko, že je to ve finále jako jedno. Protože ona konec konců, ta Amerika táhne i ty, nebo teďka dlouhodobě táhla i ty celosvětové indexy, ale zase, když se podíváš na nějaký horizont třeba posledních 40 let, tak oni se střídali období, který tuším trvaly asi 7,5 roku, kdy um, se zhodnocovali rychleji celosvětové trhy a Amerika byla pozadu a pak zase obráceně. Vlastně poslední mm -hmm. deset let teď máme vlastně všichni hrozně zkreslenou představu o tom, jak to vlastně vypadá ve světě, protože Amerika prostě zadupala celý se do země. Ale to, že se to bude opakovat, samozřejmě není žádná jistota. Nehledě na to, že pokud máš fond, který je už tak jako tak levný a opravdu mě můžeš mít celý svět, tak si myslím, že pro českého investora, který se nemusí nutně vázet pouze na Spojené státy, tak opravdu dává velký smysl jít do toho globálního. A používáš třeba ETF, který je právě globální, ale nejsou v něm Spojené státy? Uh, já ano, uh, ale je to z toho důvodu, protože když jsem začínal investovat, tak jsem nebyl tak chytrej, <laughs> Takže bych teď byl chytřejší, ale neviděl jsem všechno. Aha. A koupil jsem si jako první index, který jsem si myslel, že je celosvětový, ale on v sobě zahrnoval pouze uh, developed markets, což jsou přesně ta Spojená, Spojené státy, Japonsko, Evropa. A vůbec tím nebyly ty uh, roz, uh, rozvíjející se trhy. A tudíž jsem potom koupil druhý index, který to jako doplňoval a teďka já oni jako jsou v poměru asi k jední, ale pointa je, že vlastně, když je dáš dohromady, tak vytvoříš ten celosvětový. No a jaký ETF fondy bych měl teda nakoupit? Co si myslíš, že by mi nemělo chybět v portfoliu? <laughs> <laughs> Hele, jeden jediný prostě, kup si FTSE All World nebo kup si MSCI All World a vůbec Aha. nic jako jiného neřeš. Máš prostě celý svět a, můžeš se jako vysmát, dát si nohy na stůl, každý měsíc koupit jeden nebo kolik si jich můžeš koupit za tu aktuální tržní cenu a, a pohoda. No, protože já když jsem dostal tvoji knížku do ruky, tak jsem jako první věc, kterou jsem nalistoval, že jsem šel dozadu na ten seznam těch nejlepších ETF jako z různých kategorií a to mi právě na ní přijde super, jo, že tam máš i ty konkrétní věci, do kterých investovat. K tomu se určitě ještě dostaneme. A co je podle mě velice důležitá otázka, když už teda si říkám, super, věřím pasivnímu investování, chci tam měsíčně odkládat, jsem na to připravený, tak kde to mám teda vlastně nakupovat? Tak těch možností je víc. Um, v podstatě, no víc, abych to zrekovala dvě. <laughs> uh, broker nebo advisor. Um, asi nemá cenu vysvětlovat se broker, ale buď si to můžeš kupovat sám přes brokera, to znamená, vybereš si ten ETF fond, uh, najdeš si ho na tom trhu, kde se ho obchoduje, klikneš koupit prostě a pak spravuješ to portfolio. Když máš jeden ETF fond, není co řešit, nemáš co spravovat. Když jich máš víc, tak už samozřejmě musí řešit, jaký máš poměr a tak dále, což už je přesně to, to už je prostě zpráva portfolia, není nic jiného. No a RoboAdvisor, což je firma jako třeba Portu, uh, tak toto udělá všechno za tebe. To znamená, ty jim jenom pošleš peníze, nemusíš řešit, kdy to koupit, jak to koupit, za kolik to koupit, nemusíš řešit prostě věci jako, um, jestli máš správně vybalancovaný portfolio a tak dále. Oni to vlastně udělají všechno za tebe s ohledem na to, na tvý, na tvý preference, na tvůj uh, investiční horizont, na tvoje uh, toleranci k riziku a tak dále. Pokud to děláš přes Broukra, tak musíš tohle to všechno vyhodnotit sám a starat se o to sám. Uh, jo, když jsem tady měl Kovyho, tak jsem ho vlastně hrozně chválil, protože on jako, inf, jako vel, velmi, jako, jak bych to řekl, silný influencer, který fakt jako ovlivňuje obrovskou masu lidí, Udělal skvělý investiční videa, nevím, jestli se viděl. Zaregistroval jsem to. A ano. Prostě řekl, jděte do portu, tam si nechte udělat portfolio, poslíte tam peníze, nestarejte se o to, všechno bude v pohodě. A no. podle mě to je úplně skvělá rada. Souhlasím. Říkal jsem mu to, říkáme to i tobě a jsem rád, že souhlasím. <laughs> já třeba já, já mám uh, můj oblíbený uh, Dárek, ať už jako vánoční nebo často ke svým. Uh, Častěji a častěji no. ženící se nebo vdávajícím se kamarádům, což jsou přesně ty věci, o které jsem mluvil na začátku, um, tak jim dávám poukaz na investování na portu. To znamená, nabiju jim prostě pár tisíc a tady máte dárek. Jestli to ocení i oni, to už je druhá věc. <laughs> Nebudu hodnotit, jako těší se, že dostanu cash a já jim tam nějaký nějaký uh, Jakub jim dá prostě kupon na 2000, ty, um, tak super, tak budu teďka 30 let držet 2000 korun na investičním účtu. Myslím si, že tvůj dárek byl asi lepší, protože když si vzpomínám na to, co jsem třeba dával svý ségře jako svatební dár, tak já jsem jí dal hardwareovou peněženku jako s bitcoinem. <laughs> a napsal jsem tam, že to je ve výši jednoho, jedný průměrný mzdy český. No, a že až se to teda za, za 10 let nebo za 20 bude prodávat, tak schválně, kolik za to bude mít těch průměrných mzdy? Zatím to no, nevypadá. Jedna, <laughs> Takže zatím to nevypadá dobře. Portu by bylo určitě dobrý, ona ho má, ona ho má taky. Ale je to skvělá cesta pro začínající investory a pokud vůbec nerozumíte investování, nechcete, nechcete dělat stock picking, nechcete se, nechcete se tím zabývat, tak za mě jako jednoznačně Skvělá věc. Já bych tady dodal jednu věc, mm -hmm. že ty si řekl, pokud vůbec nerozumíte investování, tak jděte do tohle. Já bych troufal si říct, že pokud vůbec nerozumíte investování, tak radši počkejte a něco se o tom přečtěte, něco se o tom zjistěte. To jasně, jasně. Protože i přesto, že vlastně když portu, to, udělá všechno za tebe a, a právě aplikuje tu strategii pasivního investování, je to prostě super, tak pořád seš ty ten člověk, který se do toho účtu může přihlásit, může přesně vidět, je teďka rok konec 22, vidí, že prostě poklesly akce v 20%, vůbec neví, co se děje a vybere to. To je, to je absolutní <hým> pravda. A vzpomínám na Facebooku, když jsem viděl, že Portu udělalo nějaký status o tom, že mají tu investiční rezervu, a někdo tam píše, že zainvestoval 500 tisíc tyka z toho má 495, že to jsou podvodníci. No. Já jsem říkal, ten člověk si nepřečetl ani o, o, o tom, že když někam zainvestuju peníze, že to bude kolísat, že se někdy kouknu pod tu investovanou částku, ale že dlouhodobě to poroste. Tak, hm. jo, to jsou přesně ty věci a já bych opravdu zase vypíchnul tu důležitost vzdělání v té problematice, no. bez který bych se do ničeho vůbec nepouštěl. Dobře, jedna z těch částí nebo jedna z těch cest je teda portu nebo nějaký robo advisor, a pak je broker. Mm -hmm. Jakýho broukera ty sám používáš? Já investuju přes DeGiro. Nebo DeGiro. Nikdo nikdy neřekl, jestli to má být DeGiro nebo DeGiro. <laughs> <laughs> jako, kdybych si měl sadit, tak řeknu DeGiro, ale ono záleží, v jakém jako jazyce to no, vlastně vyslovuješ. <laughs> OK, a proč třeba nešel do XTB? Protože když jsem si vybíral broukera, tak jsem hmm. tehdy žil v Německu a tam mi dával větší smysl právě DeGiro, i s ohledem na to, že jsem se chystal zase někdy přestěhovat pátky do Čech a. Prostě mi to vycházelo uh, prakticky nejs nás uh, investovat přes DeGiro, jo. Nehledě na to, že pokud se nemýlím, tak před těmi pěti lety XTB úplně nejeli ETF moc a opravdu se soustředili spíš na ten svůj produkt CFD investování, uh, ke kterou mám vlastní názor, ale dneska jako uh, bych postavil XTB, pokud si opravdu člověk kupuje ETF na stejnou úroveň jako je DeGiro, jako je Interactive Brokers a tak dále. No, protože podle té knížky ty tam vlastně říkáš, že i tu platformu bych se měl vybrat na základě toho, jak se mnou komunikuje. A u XTB, který já sám používám nebo k němu přecházím, tak mně přijde, že ta komunikace je super a na ty, na ten nákup těch základních ETF mě to absolutně stačí. Jo, já jako no. proti tomu vlastně vůbec nic nemám. <laughs> je, je to tak, a co se stane, když třeba zkrachuje XTB nebo zkrachuje portu? Hele, to je taky dobrá otázka. Opět bych zase řekl doufám, že tomu nedojde. No já taky. <laughs> Ale platí tam úplně stejný princip jako u toho Blackroku. Akorát je to zase o něco dál v tom řetězci toho uh, obchodování s aktivymi. Takže uh, tam je několik uh, principů nebo několik pojistek, které by měly chránit investory před tím, kdyby opravdu k tomu uh, krachu došlo. Zase nejzákladnější je ten, že uh, aktiva firmy, která to spravuje, by měly být vedeny, odděleny uh, od uh, vlastně majetku té firmy. To znamená Portu nebo, nebo DeGiro Um, nemá nárok na to, aby prostě použilo tvoje peníze a splácelo nějaký svoje, uh, nějaký svoje dluhy nebo tak. A na to vlastně to jsou, na to jsou kontrolní úřady, co, nebo třeba centrální banky, co na tohle dohlížejí, na to je prostě legislativa. Uh, samozřejmě nevím, jak tohle to funguje v praxi, protože nejsem, nejsem jako odborník, co by se v tom světě pohyboval. No a pak tam máš další principy, například to, že ty prostředky bývají uh, pojištěny ze zákona do nějaký míry uh, asi 20 tisíc eur, což pokud investuješ a myslíš to s tím vážně, tak to asi není tolik peněz, protože to dosáhneš za pár let určitě. A nebo pak třeba hotovost, která se pojiště do výše 100 tisíc eur. Mm -hmm. <coughs> Takže teda, kdybych měl 100 tisíc euro zainvestovanou v ETF fondech na nějaké takovéhle platformě, tak i když zkrachuje, tak bych měl mo v teorii možnost si to převíst někam jinam. Přesně tak, k tomu by přesně dojít. Měl by přijít hmm. nějaký regulátor trhu, který pak řeší tu likvidaci těchto aktiv a buď, tě, buď to převede k nímu hmm. zprávci, protože ty pořád máš v nějakém depozitáři cených papírů jméno u toho, že prostě vlastníš tady jedno ETF přes platformu Portu hmm. a tudíž se s tím výhradním vlastníkem toho ceného papíru. Jo, jo, to, to bych určitě zdůraznil pro všechny, kteří se chystají investovat, ta důvěryhodnost platformy je extrémně důležitá a pro mě je třeba důležité to, že je na Burze nebo že zatím stojí nějaká velká firma, kterým, kterým můžu věřit. Jo. V případě Portu to jsou Wooten Company, a v případě XTB, tak ta se obchoduje na um, aršavský burze. Dek do konec koncu taky tu. Nedávno koupil Flatech, což je německá firma, německý broker a dneska je to vlastně firma, co se obchoduje na burze. To znamená, že si každý může vyhledat její, její výsledky, prostě čtvrt, čtvrtletní a tak dále, podívat se do hospodaření té firmy. Skvělý. My jsme, nebo na začátku jsem zmiňoval, že jsem zainvestoval do knížek. Já tady mám 18 knížek investičních, teda rozbitýho prasátka. To už nejde sehnat, pozor. Jo. Připravil jsem to jako takový benefit pro své patrony, takže když se teda přihlásíte na můj patron, tak tam získáte možnost zasoutěžit si o těle těch 18 knížek. A ještě jsme s Jakubem udělali to, že, vytvoříme, nebo, jsme, nebo Jakub respektive vytvořil seznam nejlepších ETF, který právě najdete v té kníž, knížce a přímo na Patreonu. A taky spolu chystáme stream, na který se budete moc přihlásit, budete se moc na cokoliv zeptat ohledně pasivního investování. Takže tohle to tam všechno získáte a taky tam získáte zbytek našeho rozhovoru. <laughs> tak pojďme tam. Super. Uděláme soutěž, Vidíte, že ty knížky tady pro vás mám připravený. Mým patronům připravíme teda seznam těch úplně nejlepších ETF. Tak to je nejlepší investice, jenom to roste. Tak tady máš úžasný zdroj informací. Tohle je velice důležitý graf. Že jsou schopni vytvořit portfolia, který v čase prakticky neklesají. Minulý rok byl první rok za pozorování vlastně mýho jako networku, kdy mi klesl, kdy jsem schudnul reálně. Posilující koruna je bad news pro dlouhodobí investory. Co máš za ten problém prostě s tím kryptem? Tam ti jako naběhnou do komentářů lidi a řeknou, že jsi úplný dement. se pořád bavíme, kdy nakupovat, ale kdy prodávat. Nechal jsem se ovlivnit, protože nejsem rezistentní ani já. Jaký byly ten nejhorší období, který právě potenciálně mohli zažít investoři? Všichni prodělali. A tak má to jednu výhodu, a to je ta, že kupuješ ve slevě. To, co ještě nezaznělo ve veřejné části a co je úplně extrémně důležitý. To je něco, co nechci zažít, ale samozřejmě si to stát prostě může, jo. To je přesně ono, já se právě snažím je třeba v tom předplatném na Patreonu. Jo, tak tady mám nějakou investiční inspiraci, tady dostal nějakou hodnotu, tady mám seznam ETF, -E -E protože já si myslím, že tam ta hodnota opravdu je. OK, say no more, ty to... Uh, shut up and take my money. <laughs>